Když se řekne, že nějaké auto voní novotou, tak to bývá taková ta bazaristická povídačka. Prostě to nikdy nebývá pravda. A už vůbec ne u auta 20 let starého. Ale představte si, že jsme při naší práci v Ačkách objevili Octavii z roku 97, která tou novotou vážně voní. Ten charakteristický zápach nových Octavii, to teda bylo v té kůře mozkové hodně hluboko. Ale je to tam zcela neomylně. Strašně si to pamatuju, když jsem v roce 96 slintal na Octavii, jak voněla, nebo někdo by řekl páchla, zcela jinak než předchozí Felicie a Favority. Už jenom samotná tahle varianta je naprostá rarita. Totiž je to LX, úplně základní verze s čirými skly, s kličkama na okna. Ano, teď mě někdo opraví, že i GLX mělo kličky na okna, ale zase já opravím jeho. První rok se nabízela pouze s paketem zaváděcí výbavy, takže všechna GLX paradoxně měla všechna čtyři elektricky ovládaná okna. Tohle je LXO, kde si někdo musel počkat až do konce roku 97, než opravdu šlo dodat. To znamená auto s čirými skly, ta skla opravdu nejsou tónovaná, je v tom taky v létě neuvěřitelné horko. Auto, kde sedačka spolujezdce není výškově nastavitelná, s charakteristickými šedými podtahy z takové vyloženě pytloviny, potahy, která vás vyloženě dřou, kdybyste na nich jeli v trenýrkách, tak si spálíte stehna. Tak tohle je opravdové, naprosto zachovalé LXO. Už samotná verze LX, kde se víčko nádrže neovládá elektricky zevnitř, kde chybí boční ochranné lišty a kde kola jsou 14-palcová s rekordním profilovým číslem 80, je podobná rarita jako třeba svého času Škoda 105S. Zde je však totálně raritní opravdu ten stav toho auta. První majitel ho měl 20 let a najel na něm jen 17 000 km. Jistě, můžete si říkat, to je podvod, každý naleštit se dá každý auto. Jasně, naleštíte, vydetailujete, jak se dneska říká každé auto. Ale jsou věci, které už nikdy takové nebudou. Třeba, když se podíváte na panty dveří, kde je původní tuk z výroby, v kterém ještě není nachytaná žádná špína. Nebo, když se podíváte na zadní brzdové bubny, na kterých je stále ten šedý lak, o kterém si ani výrobce nemyslel, že by tam měl vydržet. Ten měl ty bubny pouze chránit při transportu. Po dvou deštích tenhle ten lak slezl a bubny už mají vždycky skorodovaný povrch. Tady ten lak vydržel stále, to auto asi nikdy nejelo v dešti. Ano, takovou raritu jsme našli v bazaru. Že se z vyžilých aut po důchodcích dnes dělají veterány a různí hochštapleři se nám je snaží nabízet s vybásněnýma historkama na inzertních serverech, to je obvyklé a na to si dejte dobrý pozor. Ale tohle nebude ten případ, protože první dva ročníky Octavii ve výbavách LX a GLX neměly kryty nad kolí. A naprosto charakteristicky u nich pak docházelo k protlučení té protikorozní ochrany a korozi kolem víčka nádrže. Prakticky všichni tam ty kryty následně doplnili. Tady nejenom, že vidíme auto bez krytu, ale vidíme auto, které má tento prostor úplně čistý. Další věc, gumy. A podívejte se, tady stále mají tyhle ty vousy, typické pro novou pneumatiku. Možná si řeknete, že tady na těch pneumatikách je boule, že tady tohle to je boule, že ty gumy už to mají za sebou. Ale tohle bylo normální na pneumatikách Barum Brillantis, už na nových. Prodejci k tomu měli tehdy instrukci, jak lidem vysvětlit, že tady jsou spojené dvě části běhounu. A tyto boule, že jsou tudíž normální, lidi se kvůli tomu hrozně vztekali. Další věc, Prahy. Octavie se zvedá zde za práh, ale pouze heverem z výbavy vozidla. Ten má drážku, aby práh obejmul. Dílenské zvedáky s plochou musí zamířit níž, musí zamířit pod nosník. Mechanici jsou líní se ohýbat, tak je nakopou sem. A všechny Octavie mají tenhle lem toho prahu, co ohýbaný a koroduje. Tady si přísný majitel dokázal líné mechaniky ohlídat.